Čašník prýde k stolu v reštauráciu, tam sedí taký pán a on hovorí, e, prepašte, přinesl jsem jedlo k tomu stolu, tu seděl taký starší pán s takým malým chlapcom, už odišli? Ne, tak dlouho jsme čakali, že ten starší pán mezi tým zomrel a ten malý chlapec jsem já. Ja. <laughs>